40, levá 6 bordel, dopravá 4 tyč, dolevá 3, 40, levá 6 tyč, dopravá 2 dlouhé tyč, utáhne do 3, 50, pravá 5 tyč, dolevá 4 tyč. Levá 5 tyč, levá 4 tyč. 90, pravá 5 tyč. 50, levá 4 ostrá tyč na bláto. 60, pravá 3, 4 tyč. 40, levá 2, dolevá 4 bláto, doprava 5 tyč. 103, levá 3 kolej. A 40, levá 6, zasup. Levá 6, zasup. 50. Levá 2. Doprava 1 na horizont. A 140. Levá 3 plus. 50, horizont, pravá 6, bordel klouže málo, dolevá 4. 402. A 402. Levá 4 plus tyč. 100. Pravá 5 tyč. A 70. Levá 7 tyč. Dolevá 4 málo kolej. 151. Pravá 5 dlouhá tyč. Konec málo, konec klouže, dolevá 5 tyč klouže a 70. Pravá 4, dlouhá kolej, 20, levá 5 tyč. Doprava 5 plus dlouhé utáhne na horizont, bordel. Doprava 5 plus málo a 30, levá 6, 7 tyč. 50, pravá 6, 7, konec klouže. 160, pravá 3 plus dlouhá a 200. Levá 5 plus, ve 200, levá 5 plus, dlouhá, dlouhá, bordel. 30, levá 4 tyč. 30, levá 4 ostrá, 50, levá 6 kat. 30, pravá 4 dlouhá utáhne, dolevá 5 plus kat, bordel. 70, pravá 3 dlouhá utáhne do 5 kat, bordel. 30 horizont. 90, pravá 5 plus tyč. 120. Brzda levá 10 ostrá, bordel. 40 horizont, pravá 4 plus málo bordel, dolevá 4 kolej, doprava 5 plus málo bordel na horizont a 60, pravá 4 středem, 131 horizont, 100, pravá 2 do, levá 2 málo a 50, horizont, pravá 5 přes horizont a 80, levá 8, 9, doprava 4 utáhne bordel, do 6 klouže, dolevá 5, 30, pravá 5 voda, bordel na horizont a 90, levá 3 plus, doprava 4 plus, bordel přes horizont, 20, pravá 4 dlouhá přes horizont, dolevá 3 dlouhá přes horizont.
Doprava 5 plus málo, bordel prodat. Doleva 6 málo, bordel moc. 50, pravá 3 ostrá tyč a 122. Pravá 2 málo, bordel. Doleva 2 málo. Doprava 2 přes horizont. A 50. Levá 2, doprava 5 plus tyč. 70, brzda, pravá 8, ostrá zasu. 50, levá 5, konec bordel. 60, pravá 4 tyč. 120, levá 6 tyč. 140, pravá 4, dolevá 5 tyč. Pravé 5 dlouhé, může být klouzavá a 201. A 201 horizont, 201 horizont, levá 6, doprava 5. A 30 levá 5 dlouhá. 70. Pravá 5, 6, dolevá 5 přes horizont tyč, doprava 4 kat bordel, dolevá 3, 5 kat, doprava 6 tyč, 90 horizont, a 90 horizont, 20, pravá 4 plus a 250. Pravá 5 plus tyč, dolevá 4 dlouhá, 70, pravá 4 kat, bude pravá 4 kat na horizont vlevo, hop, doprava 1, 50, levá 4 dlouhá, za horizont, doprava 3 málo, levá 4 dlouhá, za horizont, doprava 3 málo, a 30, pravá 3 tyč. Doleva 1 dlouhá kat, doprava 2 tyč. 140, pravá 2 tyč, doleva 2, 3 tyč. 120, pravá 3 přes horizont tyč. 90, levá 4 ostrá na horizont do úzka levá 4 ostrá na horizont. 50, pravá 4 ostrá, 70, levá 3, 30, levá 3. Doprava 2 přes horizont, doleva 5 balík, doprava 4 balík, doleva 3 balík a 50, pravá 7 za balík, 60, pravá 6 bude ostrá za balík a 90. Pravá 3 přes horizont, doleva 8 ostrá za balík, levá 8 ostrá za balík a 40, a 40 levá 5 plus balík, doprava 6 balík. 80, levá 6 za balík a bude 30, levá 2, bordel, voda, doprava 1, 23, levá 6, levá 6, 23, levá 6. Dobrý, myslím.